Ahoj kamarádi, já vás zdravím a vítám vás u nového videa. Dneska je to video trošku speciální, dneska do toho budu mluvit. A to z jednoho důvodu, protože jsem vyzkoušel, jak už jste určitě i poznali právě z té fotky, tak jsem vyzkoušel obchod týmů, nebo asi se to čte nějak tak, já to čtu česky jako temu, i když asi se to čte týmů, ale to je jedno, já tomu prostě říkám temu. Kdo sledujete YouTube, tak jste si určitě všimli, že všude všichni mají vybalovačky a unboxingy a holí právě tady z toho obchodu. Taky to sleduju, taky jsem na to koukal. No a jelikož jsem zjistil, že temu, nebo tedy týmu už doručuje i do České republiky, už je i aplikace, v češtině dokonce, takže opravdu se tam lze už nakupovat normálně za české peníze. A normálně to do Česka poslal, protože strašně dlouho to v Česku nebylo. Bylo to jenom, co jsem viděl v Německu, v Rakousku a v Česku nic. A teď už je to i v Česku. Takže už i v Česku můžete objednávat z týmu. I teď. No. A tak jsem si hned říkal, že to na mě vyskočilo, že to musím vyzkoušet, protože klasicky objednávám z Joomu, z Sheenu. No a teď jsem si říkal, nebo ten žurnál se ještě, a tak jsem si říkal, že musím zkusit i to temu. No a přišla mi zásilka. No a tak vám ukážu, co v té zásilce mám, co jsem si zkusil objednat. Co se týče toho dodání, tak tady neukazuju oranžovou tašku, v které to chodí, protože mě to v oranžové tašce nepřišlo. Přišlo to klasicky v takovém tom pytli šedým, co to chodí ze Sheenu. Nebylo to jako by nějak zvlášť, že by tam bylo to týmu nebo to temu. Mě by to tam bylo nějak vidět. Nějak zvlášť to tam není. Takovou tašku nemám. Nevím, jestli třeba je to, že někam do nějakých zemí poslali to v té tašce, že to má to logo, že to je to oranžový, nebo je to aspoň přelepený tou lepicí páskou týmu a někam třeba ne, nevím. Nebo jestli je to jak který balík, nevím. Ale prostě mě to takhle přišlo, přišlo mi to, oni tam nabízejou možnost dopravy na buď paketou, což teda je zásilkovna, anebo PPLkem, což má i Sheen, anebo GLSkem ještě. Mě to teda tohle poslali tou paketou, takže jsem si proto byl tady kousek v zásilkovně na pobočce. Takže mi to přišlo takhle, jak jsem si to donesl domů. No, možná ještě co říct, i když to řeknu možná na konci, ale co říct ještě na začátek, tak je určitě to, že tam je vlastně jakýkoliv doručení zdarma. Což je super. Jo. No, a teď se teda půjdem podívat na to, co mám a co jsem si objednal. No, tak čím bych tak asi začal? Tak začnu třeba tímhle, to tady mám tak první, no. Tak, nejdřív tady mám takový, to je razítko, teda, kočičí. Když se podíváme, tak je to kočičí razítko, až mě půjde ven, půjde. Takhle, kočička, spinka, no, a je to takový razítko. Takže, když si objedná razítko, protože to tam měli zase za fakt dobrou cenu, tak jsem si říkal, že to že si to objednám, protože jsem to viděl na Journalse, tam mají taky dobré ceny, tady třeba na ty věci na Scrapbooking a podobně, tady to měli taky levný, tak jsem si říkal, že si to objednám, i tady jsem to tam viděl. Mimochodem, tam teda mají opravdu strašně moc věcí, jako všechno možný. A fakt jako většinou za úplně super ceny. Ta sleva je fakt vynikající. Některé věci třeba mi přijdu, že naší inu byly levnější nebo jsou levnější, ale možná to záleží třeba na té době, jakoby na tom čase, kdy se na to dívám, ono se to mění, že jo, i ty ceny. Takže těžko říct, ale jako mají tam dobrý slevy. Fakt super, dá se tam koupit úplně všechno. No, pak co tady mám další, tak to je taková blbůstka, ale už jsem to taky u někoho viděl. A
Je to vlastně pryč. Je to taková popelnice, malá. Vlastně na stůl, jo, že když člověk vlastně dává třeba na stůl ty věci a chce něco vyhodit, třeba když mám to scrapbookingu, tak má člověk potom takový malý třeba koš. No, ono se to tam potom zacvakne, teď to tam nebudu dávat, protože mi to teďka nejde. Ale prostě to se zacvakne a pak se to takhle normálně otvírá. No, teď se to musí dát do toho prostě zacvaknout. Teď to dělat nebudu, ale na mé se to zacvakne a pak se to otvírá a zavře se to. Jsem si vzal to modrý, on tam ještě žlutý a zelený, tuším, možná ještě jedna barva. Jsem si vzal modrý právě na ten papír, protože když pak mám třeba ten scrapbooking, no, tak tam je hlavně ten papír. Mně zůstane to, že jsem si říkal, jo, tak to budu dát do toho, pak to vyhodím normálně. Tak taková budovka, ale hezky, zase to vyšlo na pár korun. A je to hezky, mně se to líbí. No. Tak tady mám tohle, protože to je super věc a oni to tam mě snad za 19 korun, nebo tak nějak, kolem 19 korun. To je vlastně takový ten nožík. Jo, že když potřebujete, třeba jsou balíky a člověk to potřebuje rozříznout, tak vlastně má tady ten nožík. No, tam mě je takhle s pacinkou, kočičí, tak jsem si vzal, ještě tam byl celý černý. A tady pak tenhle, tak já jsem si vybral tady tenhle, no, takže tady, jo, máte ten normálně a tím se to potom otvírá, to ještě teda klips, takže si to člověk může třeba někam i dát, když potřebuje. No, tak to tu máme dál, pak tady mám, to je nějaký blok, jasně, to je blok a user manual, dokonce k bloku, zajímavý. Návod na použití k bloku, to je zajímavý, to jsem ještě snad nikdy neviděl. Ale dobrý, no, proč ne? Proč ne? No a to je takový... No a tady, no samozřejmě mám s kočičkama. Kočičkou, oni jsou tam různý. Samozřejmě jiný varianty, je to lepici tady, to, tak se to dá nalepit. No je to vlastně ten to-do list, no. Já si tam můžu napsat, co mám třeba vyřídit, ale to se dá použít na cokoliv. Ale je to ale krásný. Se na to dívám, víte, tady ty pacinky jsou, tady kočička, no krása. Tady ještě leží. To je nádhera. No a je tady to hodně těch listů. Víte, je tady hodně, ještě je to v takovém hezkém obalu. No krásný to je. Víte na to. Taky to stalo nějak málo. Oni fakt tam ty, jako ty slevy mají obrovský. Když člověk i to prochází, tak jako kolikrát opravdu jsou ty slevy tak obří. Takže super. Takže tady. No, pak samozřejmě jsem si musel objednout taky nějaký diamantový malování. Teď zatím jenom dvoje, protože jsem tam ještě úplně neobjevil. Ale aspoň dvoje jsem si objednal, že zkusím. Tak jedno tady mám 20 na 30. No, takže malý. Už to ukážu. Tak. No. Tak je to... Tak je to 20 na 30, jo, je takový malinký jenom, tady tohle. A je to takhle kočička, vlastně taková, jak by kreslený, jak od malíře, kdyby to bylo takový hezky. 20 na 30, má to 12 barev teda, vidět je to krásně, i ty symboly, tady není problém. To je super, no, uvidíme, jak to vypadá. A ještě zkusím si to lepit. Perfektně to lepí, výborně. Klasický toolkit, který je teda u každého všude, u každého to remontové malování. No a tady máme barvy. A koukám, že jsou v tom
Už nachystaný v pytlicích, to je super, ty někdy jsou takhle nachystaný rovnou v těch pytličcích, což je paráda. Protože jinak já to do toho pytličku vždycky přidávám a lepím si, že mi z těch pytlicích přijde nejlepší. Já, tady je taková výrazná kouka, no, a ty barvy, no, pěkný, pěkný. Takže tady mám takhle, 20x30. No a ještě tady mám jedno tady ještě je. No a to už je klasicky 30x40. Ano, klasicky 30x40. No a to je takhle. To je takhle, to jsou kučičky, které se objímají. Moc krásné, moc strašně líbilo. Takhle. Jo, takhle to má vypadat, až to bude hotový. Moják podobně. No, krásný. No. 30 na 40, tohle má 24 barev. 24. A je to kolor, je vždycky ten DMC kód, což je super, protože vlastně jak to z toho zůstává, tak já si ty kamínky, ty diamantíky skovávám. No a potom, já dávám si do krabiček, vám někdy taky ukážu. A potom, když někde třeba chybí, tak to můžu právě použít. Vidět je to dobře, to v takových kolečkách. Jasný. Paráda, no a ještě zkusme, jak to lepí. Lepí to dobře. Super. Jako ono takhle třeba není vidět, jo, pořádně. Ale já na tohle to nedám, jak to vypadá, protože důležité, jak to vypadá, když to člověk má hotový. Když je to potom vlastně už hotový, tak tam teprve záleží, jak to vypadá. Takhle je to v celku jedno, jo. Důležité, jak to vypadá, že to bude hotový. Tak to je zase klasický toolkit. Tady je pár pytličků, ale to nikdy není jako, aby to vystačilo všechno, to je spíš jenom tak asi, aby se neřeklo. Ale já mám vlastní, takže to je jedno, a tady je zase ta klasika. No a tady máme diamantíky. Tady máme diamantíky, tak v těch pytlicích je to taky dobrý, z toho se to dobře přesypá, pitomy jsou takový ty malinky. To jsem taky už někde měl, bývá to občas, ty jsou pitomy, ale tady ty jsou super. No. Takže paráda. Super. No, tak to byl určitě taky krásný. No to už víte, kdo mě sledujete, že já miluju kočičky. Protože mám kocourka, takže je úplně člověk je na tý. Všechno chce mít s kočičkama, no. No, tak to jsem měl dvoje diamantů malá, jeden dokrát, jenom fakt dvoje. No a posuneme se dále. Jo, ještě pro to diamantové malování tady mám ale jednu věc. A to je tady. Vlastně na ty kamínky, protože se mě líbilo, aby mě to tam levnější než na šínu. Tak, vlastně tady, jo, to je takový to. Ta miska vlastně na ty diamantiky, no, vytvaru listu. Jsou takový dvě. Je to krásně žlutý, ono to na tom úplně asi není vidět, že to tak je zářivý, ale je to fakt je to krásný, no, paráda. Takový větší, super, že je tady taky tohle, že tím se to dá vysypávat, to je paráda. No, moc hezky. Plastový, ale krásný, no, pak to člověk může dát takhle do sebe, vůbec to dají takhle otevřít, no, paráda. Jednu větší, jednu menší, no krásný, krásný, a fakt to bylo levný. Já tady ale ty ceny dolů nedávám, ani nepíšu nikdy, z toho důvodu, protože jsem zjistil, že taky záleží, samozřejmě, kdy tam člověk se na to dívá, no, protože ty ceny se mění přece jenom a i záleží třeba, jako na co se člověk jak třeba si člověk i tam nakupuje, nebo nevím. Někdy se mi zdá, že se to nějak takhle mění. Takže moc pěkně. No. Teď tady mám něco pro gardiska. To jsem taky koukal, že tam je
opravdu velká řada různých hraček, pelíšku, prostě samozřejmě i pro pejsky, ale pro kočičky, no. A protože můj Gardisex jenom tak s něčím nehraje, tak tím, že je to tam tak levný, tak já můžu zkoušet, co se mu bude líbit. No. Tak. Já to otevřu zás. No, to je takový delfínek, to je. No. Takový delfínek. Prostě takový plišový. Nevím, jestli je v tom šanta. Myslím, že ne. Ale ne, a nesmrdí to ani nějak. Jako, je to úplně... No, je to hezky, no. Tak uvidíme, se tím bude lítat. Mě to budu házet. No, ale je to krásně, že? Takové roztomily to je. No, tak to mám pro Gardiska tady. Hračku. Tak, pak tady mám i něco na scrapbooking. Jsem zkusil pár věcí si objednat, že tam taky mají. No, první mám tady nálepky, samozřejmě kočičí. Jak jinak se mnou. No a to jsou takový, jak kdyby to bylo namalovaný od malíře, prostě jak obraz. Takový nálepky. Moc hezky teda koukám. Je, no jo, krásný, dívejte. To je nádhera, moc hezky. No, krásný, je to nálepka. Jo, je to moje, co to na moje nálepky. No nádhera, dívejte. No není to krásný. No. Je. No. A je tady plno teda těch nálepek. Krásný. Jako opravdu dívejte, jo. Je tady strašně moc. Opravdu hodně. No paráda, taky to bylo nějak taky hodně levný. Takže úplně super. Na pár korun to bylo. A mám z toho radost. Tak paráda. No. Potom tady mám ještě jedny nálepky. Taky další zase kočičí. Samozřejmě tam mají nejen kočičí věci, ale tak. No a to jsou zase takový taky nálepky. Jak to je takhle. Koťátko. Tady je bílá kočička. Tady taky. Je, tak to je krásný. Víte, jako jsem... Je, no to je nádherný. Je, tohle mám i obraz na diamantové malování. Jo, a to už mám dokonce hotový. No vidíte. No, pak tady. Takhle, tady. No, no. Krásné, krásné. Nádherné. Nádherné, nádherné. Nádherné samolepky, paráda. Velká spokojenost. No, pak tady mám dva bločky. Ne, že bych bločku měl málo, ale jsem vždycky měl papírenské věci. No a takže jako, a když to tam ještě kočič, no tak to... A ono jako tady v Česku nic takového není. A když, tak je to tady strašně drahý. Když to prostě tady steček v Kubina, jo, je to z Číny, ano, ale prostě za zlomek ceny. No, a ještě doprava zadarmo, no tak jako. Tak mám tady takový bloček, tady s koťátkem, no. Samolepici to je, taky. Krásný, krásný bloček, nádhera. No a pak mám ještě tady tenhle. To je, že se to dá takhle
postavit do konce. Ona to tak jako drží. No, tak jest. Se podíváme. No. Taky samolepici. Kvíte. Čička tady. Tady. No jo, jo, ono se to, aha, jasný, ono se to udělá jako a potom to tak drží. Ten, jak je to, je kalendář. Jasný, ono se to dá do toho a pak to jako drží. Aha, je to super. Tak to je hezky. No, je. A to tam bylo taky levný, toto jsem viděl, myslím, na Joomu a tam to stálo hodně. A tady to měli fakt levný. To je právě taky, že jsem viděl, že třeba na Joomu mají spoustu, některé z těch věcí, ale jsou teda podstatně dražší. A přitom je to stejný. No, takže super, je. To je krásný. No jo, mám z toho radost prostě. No, potom tady mám toto. Víte, co to je? To je taková ta maska na oči. Když chce být člověk jako úplně fakt ve tmě, tak vlastně to je taková ta maska, co si člověk dá na oči. Někdo v tom třeba spí, protože třeba nemá tmu pořádnou v noci, tak spí v tom, aby prostě opravdu byl jakoby v noci. No. Jsem si to vzal, že to právě vyzkouším, že tam to taky zase bylo hrozně levný. A ne, že v tom budu spát, ale třeba když si chtěl odpočinout nebo tak, nebo úplně prostě na ty oči do tmy, jako toho světla, tak to zkusím, kdy to bude. Tady vím, že se to dá upravovat i, že tady se to dá nějak posouvat. No, krásný, no, zase kočiči. Ach jo, no jo, no, hezky. Jo, paráda. No, a teď tady mám ještě zase něco pro gardiska. A to je takový polštářek. To tam totiž bylo, jako, že ta kočička si na to může položit takhle hlavičku. No, že to je nějaký polštářek. A vlastně, když si třeba lehne, takže si tak jako na to může položit hlavičku. Tak jsem si říkal, že to zkusím, taky to tam bylo, ale levný, hodně. Takže, no, krásný heboučky to je. Vůbec to nesmrdí. Nijak. Je to hrozně příjemný, na omak i. No. Tak mu to tam dám, třeba to zkusí, třeba se mu to bude líbit, nebo si s tím bude hrát, no. To je jedno, ale jo, je to příjemný, velice příjemný na omak. Není to nějak jako tvrdý, že by to takový trošku vči, ale to je, jako zase to nemůže být měkký, že hodně tady tu hlavičku, no tak by se nám nepropadl. No, a co tady je? Jahůdky. Jahůdky, no jo. No. A jo, paráda. No. No, pak tady mám další věc. A to je tohle. To není zarážka do dveří, to je takový polštářek, na který si můžu lehnout, a nebo to může být jako okrasa, že jo? Ale jako je to, že si na to člověk může položit hlavu třeba. Ale zároveň to plišová hračka. Je to měkoučky. Krásně hvoučky. To je vlastně, ono se to dá, tady je totiž jako ta. Jo, tady je ta náplň vlastně a ono se to dá, když by to člověk chtěl, tak si to může jako vytáhnout, třeba si to snížit, když by třeba chtěl. Jo, pak to tady normálně se zavře a je to.
No je to takový krásný, no není to roztomilý, to je rád hra. Dívejte na to, jaj. Krásný. No a právě to tam taky měli. Oni jsou teda různé velikosti, ještě větší. A pak ještě i menší, jako těch velikostí je víc. Jsem si vzal tady nějakou tu střední. A taky to měli hodně jako levný, protože to jsem viděl třeba na Jumu. A zás tam to měli zase strašně moc, jako mi přišlo. Tak jsem se mi to líbilo, říkám, je, no ale tak jako zase hodně peněz do toho nechci taky dávat. No a tady jsem našel, že to mají za málo právě, no tak. Ježiš, to je příjemný. No krásný, jej. No tak to je prostě úžasný. No, není to krásný, je to krásný. Ach jo, no. To je, jako tam je takovej věcí prostě. To by člověk pořád kupoval. No, to je jako tam je tolik věcí a fakt ale za takové peníze kolikrát levný, že teda jo jo, no. No, takže to je hezky. No, krásný, no. Krásný to je. Já mám rád plišáky. I ty plišové věci. A i takový třeba, no, ty deky plišově, tak, no, to je nádhera. Krásný, no. Tak tady mám takhle kočičku. Tak se na nás tady bude, takhle, tady s náma bude kočička, šup. Tak, no. No a pak mám ještě předposlední věc. A to je tohle, schválně, co myslíte, že to je? Tady toto. Kromě toho, že je tam zase kočičí design. No, ale... Co myslíte, že to je? Napadne vás, co to je? To otevřu. Už asi víte, co to je. Tady je nabíjecí kabel. USB. Jo, takže normálně na nabíjení. No a já myslím, že už víte, co to je. Oni tam měli i jiné barvy, ale co bylo v té akci největší, tak byla tady ta s tou růžovou, co to je takový šedo růžo, no ono to je jako úplně bílý, to taky není, no, to je takový šedo bílý růžový, tady se to připojí na to nabíjení. No a už asi víte, co to je. To je větráček, taky přenosný nebo může stát. Akorát, že on nemá vlastně ty, jak má klasický větrák, ty listy, které se tam otáčí, že? A tím to větrá, ale to je takový to, jestli jste viděli někdy ten Dyson, třeba tu reklamu na to, tak to pracuje vlastně na tom stejném principu, že tam není ten jako větrák, ale prostě, ale je to stejně, má tu tři rychlosti. By to mělo mít. Zkusíme si ten nabitý. To nevím teda, to zkusíme. A no vydá, tak tady nám jde první rychlost. Druhá. A třetí. Já fouká to hodně, to s tím až sem. Je, ale to je příjemný. A takhle to vypnu. A i ta jednička, to stačí. To je super, je. To je paráda. Je to hezky. No, tak takový přenosný cestovní. Já už teda taky mám jeden, ale to je právě ten s tím normálně s tím otáčecím, s těma listama. Ale tenhle zase jiný den jsem měl, říkám, no tak je, za ty peníze teda jako, to je fakt levný. A nemá to právě ty, takže to fouká vlastně, no super, je to na nabíjení, jo, tady teda baterky v tomhle nejsou. Je to fakt, je to, že se to nabije a vlastně pak to funguje, no. Vám, že už to je přednabitý na nějakou dobu. No, takže super, a taky to bylo hrozně levný.
úplně paráda. Z toho mám taky obrovskou radost, fakt, protože to super, obrovskou radost. Tak obrovskou. Takže tohle klidně taky doporučuji, jestli chcete. Takový větráček, máte rádi kočičky, no tak toto je jasná volba, jak říkám, jsou tam i jiný ty barvy. Ale třeba to, co jsem chtěl ještě tu jinou, tak ta byla už vyprodaná. Protože tam je jediná nevýhoda, že ono spousta těch věcí je fakt rychle vyprodaných, no. Takže, protože jak je to levný, tak prostě lidi to kupují. No. Takže kolikrát prostě, že jo, protože neobjednávám pořád, ale dávám si, ať už tady nebo třeba na Shinu, tak se mám do košíku věci, které bych chtěl. No a pak si je objednávám postupně a se stane, že to je samozřejmě vyprodaný. Kor, ale oni to třeba několikrát naskladní znova, jo, za nějakou dobu. Tam je možnost si nastavit a vlastně, že vám přijde mail nebo SMS dokonce, že je to naskladněný, když třeba by člověk chtěl. No. No. No to je krásný. Z toho jako radost. No jo. No a pak mám tady poslední věc. K tomu vám potom ještě něco řeknu. Protože to je tady toto. Takhle. Já si fakt si neobjednávám ani z Shinu, ani teď vlastně z toho Temu nebo týmu keramiku. Nebo hrnečky. Nebo něco skleněného, protože opravdu záleží, jak to ten výrobce zabalí, protože tím, že to je vlastně v tom pytlu a co si budem povídat, s balíkama se správně nemá házet, ale tak víme, že se s tím hází, že jo? A když to není pořádně zabalený, tak prostě tam je velký riziko, že se to rozbije. To plastový třeba ještě ne, to většinou vydrží, ale fakt keramika, sklo, to opravdu se může rozbít. No ale líbil se mi tam jeden hnek, tak říkám, zkusím to, protože vím, že někdy to třeba posílají, když koukám na ten YouTube, tak je to zabalený jinak, ale tam asi fakt záleží na tom, kdo to posílá, jakoby, nebo na tom výrobci takhle, protože předpokládám, že oni mají asi pak taky to týmu, někde velký sklad, kde to prostě zkompletují, dají to do těch krabic nebo do těch balíků a pošlou to. Jo, viděl jsem na YouTube, že některé prostě byly třeba zabalený opravdu pečlivě, že tam byl ještě ten polystyren, fakt to bylo obalený. Tady to bylo v krabičce, jenom je tam vlastně taková ta folie. No, jako ten hned by byl krásný, proto jsem se ho objednal, jo, on má dokonce i víčko, takhle by měl víčko, jo, dejte, takhle víčko by měl, jo, kde je tady kočička taky, jo, je to s víčkem a tady, protože tam je u toho ještě i žička. No, ale samozřejmě, jak jsem mohl očekávat, tak to přišlo úplně rozbitý, bohužel, jo. Já to z toho nebudu vytahovat, protože fakt tam jsou střepy. Jo. Ale vidíte, že je to úplně rozbitý. On by byl ten hneček krásný, krásný. Proto jsem se objednal, ale bohužel opravdu to nevydrželo. Byl zabalený jenom v tomto a v ty krabičce a prostě tím, že i ten sáček prostě byl plný fakt. Oni to do toho jako taky natlačí, že tak to prostě přišlo úplně rozbitý. No. Bohužel. No, já to nechci z toho vytahovat, protože to vyhodím. Takže vidíte, že to je úplně, jo, tady. Tohle tady to je úplně rozbitý, no. Prostě, jinak by to bylo krásný, no. Ale bohužel, fakt rozbitej, no. Což mě mrzí. Je to velká škoda, těšil jsem se na ten hneček, že proto jsem si objednal, že je fakt hezký. A taky byl za super cenu, protože zase jsem ho viděl někde jinde, myslím, že na Jumu a tam stál snad 500 nebo tak nějak, myslím, možná ještě víc, tady stál 220. Jo, a přišlo mi dobré, že se to dá zavřít, jo, že se to zavře takhle, takže třeba když pak má člověk kafe třeba v zimě nebo čaj, tak, jo, tak to vlastně udrží teple. No a tady ještě ta žička, kterou se ten člověk může dát potom.
Tak mně to fakt přišlo krásný. No, bohužel teda vidíte, že je to úplně rozbitý. No. Což mě fakt mrzí, že to je rozbitý. No. Já jsem se na tenhle ček těšil. Takže teď to můžu tak akorát vyhodit. Ale co musím říct, že je super, tak tady není problém, nebo takhle. U tohohle nebyl problém získat ty peníze zpátky. Třeba u Shinu není možnost, nebo neviděl jsem tam tu možnost, že by člověk mohl chtít třeba refundaci, vrácení peněz. Nevím, možná tam by to fungovalo třeba přes tu podporu nějakou, netuším. Každopádně tady ta možnost je i pro jeden, že si tam člověk může vybrat ten jeden výrobek, který třeba přišel poškozený nebo právě rozbítej. No a tak tady toto jsem tam vlastně napsal. Označil jsem, že to přišlo poškozený, rozbitý. No a samozřejmě, aby mi věřili, protože víme, že lidi, kteří by asi toho zneužívali, tak samozřejmě jsem to vyfotil a dal jsem tam ty fotky, aby opravdu viděli, že fakt je to rozbitý, že si prostě nevymýšlím, že to takhle přišlo. No a můžu říct, že ty peníze byly takhle, tam si můžete vybrat, buď oni vám to pošlou na účet zpátky, jak to třeba dělá i Joom, když ten výrobek nepřijde, anebo ve formě kreditu, kdy vlastně to získáte jako kredit a pak to můžete použít zase při další objednávce, se vám o to poníží ta cena, že jo? Nebo si za tu cenu můžete koupit prostě něco jiného. No a opravdu do pár vteřin ty peníze byly vráceny. No, já jsem si to nechal v těch kreditech, protože říkám, stejně tam budu objednávat, no tak jako proč mi to poslat na účet, jo? No, jako to nemá smysl, tak si to nechám v těch kreditech a opravdu ne, to bylo zpátky, já jsem tam poslal ty fotky, takže jsem na tom nic jako netratil, nejsem na tom tratnej, akorát samozřejmě mi to líto, že to prostě přišlo rozbitý, no, že jsem se na ten hneček těšil, ale říkám, to jsem zkusil, protože vím, že takovéhle věci já si fakt neobjednávám. To plastový třeba ještě jo, protože většinou to přijde jako v pořádku, ale tady ty skleněny keramicky, vím, že třeba na tým YouTube je vidět, že to přišlo úplně v pořádku, jenže tam to bylo jaksínek zabalený. Jo, tam to bylo prostě ještě v tom polystyrenovém obalu a ještě třeba zabalené a v krabici to bylo poslané. Nevím. Jo, možná záleží, co to je za zásilku, jak je velká, asi podle toho taky prostě to balí, nevím. Nebo si pro různý země mají různý balení, já fakt netuším, jo. Ale chtěl jsem spíš jenom to ukázat a říct, že opravdu nebyl problém s tím, že by mě prostě ty peníze, že bych to musel poslat zpátky nebo něco. Ne, i když pokud by člověk něco poslal zpátky, tak je tam to vrácení taky zdarma. Jo, člověk tam nic za to neplatí. Ale nemusel jsem nic poslat nikde, prostě zůstalo to a já akorát jsem dostal ty peníze, no. Takže super, no. No a to je všechno. Ještě čekám jeden balíček, protože mi to přišlo ve dvou balíčcích a tam budou ještě dvě věci. Ano, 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 protože ještě mi chybí jedno tričko a takový kraťase, tak to vám potom ukážu. No, ale jinak jako jsem spokojený. Chtěl jsem to vyzkoušet a určitě si myslím, že se to jako vyplatí tam nakupovat. Říkám, u toho skla, u toho bych trochu si dával pozor, protože opravdu jako i když si objednám třeba tady z Česka, tak to může přijít rozbitý. A tady to jde vlastně přes půlku země, že jo, jestli to jde z Číny. Takže tam je potřeba s tím trochu počítat, no. Ale jinak si myslím, že to je super, že fakt tam mají super nabídky, kolikrát fakt super ceny a jako určitě vyzkoušejte. No, jako nemůžu na to říct nic, velice rychle to tady bylo. Myslím, že do 10 dní,
možná i míň, fakt krátká doba. Jo, na to, že to opravdu jde až někde z Číny, tak jako myslím, že do 10 dnů, možná do 9. Fakt krátká doba. Opravdu jsem byl překvapený, že už to a hned to odeslali taky velice rychle. Už tam hned bylo, že to je odeslané. Říkám, ty jo, to už je odeslaný. Takže jinak jako můžu fakt doporučit. Jo? Jinak klidně vyzkoušejte, klidně si tam objednejte. Ať už z Česka samozřejmě, anebo i potom, že jo, kdekoliv z Ameriky a já nevím, kde všude to je. Ale určitě zkuste. Jo, ta fakt, jako ty ceny jsou tam dobrý. Když to člověk fakt sleduje, kolikrát je to až neuvěřitelně v akci. Ty slevy jsou opravdu obrovské, jako 70%, prostě jo, fakt. Že třeba stále, já nevím, stojí normálně 500, to stojí třeba 50 korun. Jako opravdu neuvěřitelný. Ale říkám, pak samozřejmě to může být rychle vyprodaný. Jo. Takže tak, no, tak to je můj první tady, moje první zkušenost s Temu, nebo týmu. Když budu mít nějaký, samozřejmě budu i další ukazovat, až se zase objednám, pokud to přijde náhodou v tom oranžovém balíčku nebo v té krabici oranžové, tak samozřejmě rád to ukážu přímo i tu tašku, ale tak tady by to nemělo smysl, že tam stejně nikde to logo jich nebylo. Takže jsem to pojal zase tady tímto způsobem. No, tak to je všechno. Takže já vám moc děkuju za shlédnutí, moc si toho vážím. A samozřejmě pokud budete chtít, dejte like nebo odběr, budu rád. A doufám, že se vám to líbilo, to video. A já jsem celkově spokojený. No a popřeji vám krásný den, krásnou noc, krásné ráno, cokoliv. Záleží, kdy se na to video díváte, a budu se zase těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a hlavně buďme všichni zdraví. Čau!